Dobrý den. Jmenuji se Josef Hotový a jsem realitní makléř společnosti Remax Consult. Nacházíme se v obci Velké Přítočno, kousíček tady od Kladna. Kdybych vám dnes rád představil rodinný dům o dispozici 5+1 s velkým bazénem, který je na krásné zahradě, a všechny možné benefity, které tento dům jakoby předvádí a nabízí, bychom vám dnes rádi ukázali. Pojďme na to. Výhodou tohoto domu je nejen jeho poloha v obci a výborná dopravní dostupnost jak Kladna, tak Prahy, kde jste v součtu v Kladně opravdu za minutu a Praha je v dosahu asi 15 minut autem, ale i jeho nesporné benefity, což je krásná vzrostlá zahrada u výměře 2300 m2, venkovní bazén, dům je plně klimatizován, garážové stání pro dvě auta a v součtu to prostě dává krásné komfortní bydlení. Nemovitost jsme vám ukázali, prohlídka je u konce, ukázali jsme vám tento krásný rodinný dům se všemi jeho možnými benefity, které jsou pro komfortní žití v dnešní době důležité. Pakliže sami byste chtěli se podívat, jak právě vám by se žilo na tomto místě a v tomto krásném domě, neváhejte mě kontaktovat na níže uvedeném čísle, rád vám věnuji svůj čas a můžeme se jít osobně podívat. Hezký den přeji.